was gonna be a father. Now she says he will be her father. No. I will find him, and I will make him suffer. Ever saw in you.
you gonna die that way. Thank you.
Halo. Ten tak zkouším, jestli funguje. Tohle je hrozný zmrt prostě. Tanguag je display control, grafik. Dáme tam window. Protože jsme si to teda rozmysleli, takže tam chceme zase full. To nám dá full.
Bože, tohle je kokot, Leo, to negra na kno snaším. Čo, naval tu hlavu, abyš do prdela. Yeah.
to je neúplně vajíří. No to je teda radši, já je pohledný, já budu musí být taky. Dáme si. Mojtě to byla docela prdě, nechci. Tak jen tak, jak jsem hraju to nenormál, fajn, beru, ale jako nemusí být asi tak jako... Dobře, může být zasraný, když tomu odkud se stane, jako dobře, to beru, jak jako... Jaký emotional feeling tam bude, jako... Ještě nemá v sobě tolik testosteronu, aby vydržel motorovku, ne? Ale to kdybych tě nechal subběhat do tvá, třeba fakt může zkrátit. No na tom té virusu možná kapu možná zjistit, ale ještě by čo, ale pak rád bude těch lidí, nejde, ale. Bum. Nějakej divný. Říkám mu nemáš nějakou bugovou nemoc, nebo něco takového. Já dobře, že jsi to rozhodl. Ty vane, jsi furt na mohli za prdení, jo. To jsou odstup, jo. Yeah.
moc hardcore, ne, kurde. Dobře, už jí to auto bylo fakt štipnější, jsem mi rozjel, ale... Tohle prostě pobírá prostě logiku, jako točit se s ním v kruhu a on prostě nepadne. Tohle, sorry, ale tohle fakt nepobírá. Oh, that's it, that's that. That's what I'm doing. Come on, come on.
hodinu, nejde na skutí. Přijde jeden posíla, jde. Poradíte mi do prdele někdo, jak ho mám umlátit. Nejedno, jestli to bude holý nebo nukleárkou. Ono jako asi by to bylo nejlepší jako. Ale zavolejte Campbellovi, že mu jedno, jestli se Rambo dostane nebo ne, ale musí to odpálit ten barák. Prostě chci dvě F-16 a lehký přelet. Okamžitě, hned.
něco dostat. Kurva bolí, vole. Já to ještě zajdu na sere, vole. To mi bolí. A to je mi hodná, vole. Bych byl moc rád, kdybych mohl prostě se nechat na ním domů. Už já nevěřím, že se chtějí nechat na ním domů. To nemáme, nebo? Dělej si počkej, a tím se vidím. Já to upékám, ne? To se dojde. Jako já mu dám textu, a on prostě jenom se vypadá. Pomalé. A je ještě fakt do píči nebav. Jo, předem bych se rád omluvil, jestli mě fakt sledou nějaký díky, tak tohle bude fakt jako hodně slušný. Tady se nemusíte bát, žádná krev, žádný násilí, žádný prostý slova, všechno. Všechno stajku. Každý má rád, že na toho cestu, že ho může takhle prohádnit. Potarovkou. Nešahej na to. Chudáku, bůžá. My ubere půlku život a vleště jsme nezačali. Měl upadnout. Měl upadnout. Tady. Bože, to je kokotina. Munice a lékárny došly. Takže bych ho tím propasoval, víš co? Že by někdo možná tam řval, ale pak už by nechal. To se nevrátí, holka mu s tím nepočítej. Čo nám je to rozdíl, ne do mě, no. Jenom pro legraci. Ty že nemají rád nikdo, který nemá hrát, ano. Ty si třeba dělá jenom pro legraci.
Nebo jak jim můžeš tam dočít kamerádu, jo? Do prdele k němu. Pak už je to jak když hráte s Kerima a snažíte se někomu mlátit. Já to nevím, Kerim. Čem je tahle dobrá? Něco podobného. Taký tépek prostě mlátil na 30 ťáky a museli jste ho každý němu. A když jste nebyli u něj, než jste nechci dostali to. Já teď asi odejdu, odtočím a ještě odejdu, ty tady rejtback, jenom vzdáš taky pralů. Vypadne mi nás, protitanková. You think he's a
Jsem fakt chápek, nechápu. Čím mi fakt dobře běhat. To je člověk, já se mýde. Bereš na to, uchylnej koko. Já to jsem to asi pochopil kapitálně, nebo to super totálně nesprostal. To vůži, že já můžu srazit na kvěle, ale to je bubení. To je jedinej způsob. Zahrajeme si Watch Dogs, tam si sednu s tom bukem, vole, trošku ho poladím a uvidíme, jak bude tvrdé. Chvilku, jo, já se odskočím. Trochu se uklidním. Pět minut. Možná dvě.
My bychom čistě teoreticky. Ale teda jenom vážně teoreticky jsme si to mohli načítovat, jo, jasno. Ale nějaký trenér by se určitě taky našel, ale na tom ne, ne, to jsem říct nechtěl. My bychom si to čistě teoreticky mohli naloidovat. A já se sledím, že bychom mi vrátili ta munice s tou lékárnou, jo, ale... Já mám pocit, že by to dost takový rozdíl. Nekončíme, v pohodě, v klidu. Continue, yes. Já na to znovu se připravím ještě. Jí, mamo, došlo mi kafe. Mě ta hra trošku pochcela, nevadí. Tak my tu hru pochčíme taky, protože jsme dost dobrý. Jo, si včera jste měl být na profe, tam byla taková prdel. Záznam ještě na streamu, možná. Měl by tam být. Tak moment. Ale ty čurák. Jo, čáčku mám. Tohle nepotřebuji. Tohle na sebe absolutně nepotřebuji. To prostě mám kdyby, náhodou. To kazu tu teďko. Taky nepotřebuju. Je to taky na něj. Taky nepotřebuju. Tohle si nechám, kdyby tam byl ten live. Prost acid. Třikrát. Je, jo, chápu. Třikrát. Hehehe, buzno, to bude jiný mejdán, co? Dobrý, takže máme tři. Jedna je tam 100%, druhá možná nebo náboje. A možná třetí si vyračím, takže budu mít pět, možná šest lékáren na něj. Místo dvou, tří. Ty čuráku, vole, ti pomáte. Tady, je zamčený, Jakože v týdle, že je hodně lovpiku teda, to jsem si všim. Mám asi třetí zatím. Takže hele, já si to uložím takhle. Já věděl do prdele, proč to letá. Budu čistě toho recepty změnit. Na ně mohl taky úplně vystát. Jo, jenom menší retrospektiva. Bum. Dom. To nepotřebuji, to si budu dávat instantně. Tak, tak, tak. Tohle jediné, co potřebuji, tak víč ven. Nebo víč ne ven, ale tím jsem se prakticky dostal semka. Jo. Tak jsme to prolezli. Tady byla myslím někde asi, ne, tady ne, tady nebyla panenka. Takže znova, jo? Ale dohodal jsem to podstatně, že jsem tam. Tak jsem skončil, protože... Tak je jasný. Ten dissection, tam kde jsme bojovali, je zamčený z obou stran. Jedno je na hada, a jedno je klasický smysl. No, to jsem to musel prostě. Ano, podíval jsem se na YouTube. Jednička. A ten poslední. Takže mě nikdo jiný tady nevidí, až jo? Všichni se na to přišli sami. A teď zkusíme dát kolečko, ne? A teď se na rozběhání podánu. Tak to bych si nahoval. Jdu dobře. Víš, že nejdu dobře. Já tam nejsem. Ale jsem ale chtěl jít tudy. Takhle bych ho oběhl, jo, ale... Už je jedno.
Nezavřeme mi dveře. Vidím. To je zase skrz něj, vole. Já tu cestu mám natrénovanou, takže v pohodě. Já si to udělám. No natrénovanou, no. Spíš ten barák není tak složitý. On jako... Teď jsem začal hrát, tak jsem se tam fakt jako chvilku ztratil, ale naštěstí jako proti původnímu rezidentu. Jako ta mapa zase nedělá tolik. Jako myslím, že obecně jako ten Doom, pro Resident Evil byl vlastně v jedním této opravdu nesmyslně pozici. Skurvený klíč. Skurvený klíč. Kamarádi, je takový zbytelný. Podíš je po polon, pojďte na něho. Nám to může být celkem jedno, ne? No jo, já zase možná se bude tu zkrátku nevezmu CNT, ale to trochu bude mít na rybě. Já jsem teda teď nevím, jestli jsem to úplně nedomyslel, ale jestli mi ten trápí ještě vrátit nahoru. To záleží na tom, jak se hra bude ochotná v tuhle chvíli. To zní jak moc pěkná písnička. Hey, Kemo, do you see? Já myslím, že ještě nečekuje, ale... Kura policajti, vole. Můžete mi pomoct, já jsem nějaký šílený lidi, jsem baráků. Vy tam jste co? Tady, bum. Ach, já mám tohle. Znamená, že si uděláme tohle instantně. Instantně máme 3, instantně máme 4. Jednu najdem a... Takže máme 5. Máme 4, máme 5, máme 6. Dobrý, nejde. Dobrý, nejde, jo, když se na tebe. Když to bude jiná,
Tě jenom ještě tu to nejdu uložit, kdyby náhodou, ať mám pak čistě skaká. Teda pokud tady někde nečíhá Falkenstein. To si někde mohl tak, já myslím, že ho nezmizí, to ještě, on tady bude blomat do kola. Nevím, co se stalo, ale možná, že se rozpustilo. Obecně to není takový spoiler, ale jako zamysleli jste se někdy nad tím, jako když se dá třeba nějaká příklad, nebo dneska se, nebo něco takového, jako to všechno je samý, to je samý humus, that's the thing, yes. Že se někdo jenom skládá do skláde a žere to nový důky. A mě to neřekl, jo, to je dobrý pověd. Já vůjte kámoši, já vás tady vlajši. Takže já jsem s enzipínem a nějaký malé tři baba. Nějaký bufé, to je bufé. Takže můžete brát. No, teď musí to dávat. Nebo se budeme, to půjdu. Hej, trejdo. Jmen brda. Teda to bude takový, jakoby řekněme, prostřed na mikrofon, takže mi asi slyšíte, nebo funguje. Nebo pár dvou, že si jedu se odpovědět, to je to mrdě. Ale prostě to zkusíme. Půj bohej poslíbí. To je nechutí, kde jsi tam. Pot. Otázka je, jestli chceme tu jestli chceme tu ale kámo, já jsem na tebe ready. Jsem na tebe. Jsem na tebe ready, kámo, jdem na tebe. Čtyřikrát lékárna, tamhle, ty přede mnou vlátor a přede mnou vlátor. Ale tak víš na mě šáhle, že? Mám jedinej cíl ho dostat tří. Kámo, ty seš naprostý, ale naprostý. A takový slovo ještě nevymyslel, ale to seš a naprostý. Tři tečky. No, takže, udělal jsem program. Aha, ta hra mě chce pochcat, jo, na normál. Ta hra mě chce pochcat, na normál. Tak se vrátil a pochcat, to je nakrát. Já jsem dal nulé kardy. Uuuu. Ten mladí dostal to. No nevím, no jako ty. Ale kámo, já bych byl moc šťastný. Pak bych byl kurva moc šťastný, kdyby mi zbyly ještě náboje jako na něco jiného, tak jestli mi chápeš. Ale jenom to je jasný nábu, blbej, kde si tohle. Prožím dva nebo třetí, i dva. You! Stay in the way! Yo, let us have that move before they're not the cookies.
to nemusím. Musu. No tak, napřání se. Dobrý. Tohle nožíte mučit. Nejsem nožíte. I like you. Já nevím, co to tady jak úplně tu nefunguje, mám pocit, že budem vždyť potrápovat za běhu. To je tak plané, že je to právě to v tom boji, to už se mi přesně. A už jenom chlap běžel dopředu a když jsem si předal A4, já jsem lidé na předu. Je tam. A když byli. Který jsme použili. Třeba asi nemáš, víc, to je to tak. Ty vás ten převitek.
No, tak já vám děkuju za hezký večer. Znovu, protože už ho má fakt plný zuby. Serinku, co dáš? Já tady fakt nějaká zima. Co, jak to vidíte vy, tak je u vás taková zima, nebo máte aspoň sebe grok? Aspoň jiný květko není moc dobrý, ne? Proč? Není nic dobrý. Tady nic nemáme. Ano, dámy a pánové, tohle je čistý Resident Evil. Dveře, který nikam nevedou. A teď to najednou jde. To si to víme, jak je to infekt. No dobře, tak ty máte chvilku dobrý, no. Ty pak prudká, ale ty všechno zničíš, ty vole. Však to mohlo být užitečný, taková motorovka. Ne, třeba sorry, ale jako vzal tu pásku na ten vladači v garáži, jako mu fakt jako malý zatrafný. Čtyřikrát zalepená páska a mu to prostě roztrhne. Že, ještě jak kdyby to jako některý věci úplně nejsou dořešený, ale tak... Jo, že já myslím, že je kdyby... Já myslím, že kdyby Kojima dělal Residenta, tak to vypadá ještě trošku jinak. Kojima jako... Ne, Kojima. Vlastně mu herní země lehká, ale jako... Je to něco? Jo, on mi nedá. Poor deputy. Kdyby tam bylo dead duty, tak je mi to jasný, to je moje povinnost. Takže co, já jsem vlastně přišel tudy. Ne, nepřišel. Jo, já jsem spadl na druhé straně a vlastně jsem tady normálně, dobrý pohodě. Kde ty, to je ještě nic. Tak poručí. Hej, kámo, to jsi naši mozky přijde. Tvoje jediná ženská, co tady byla, tak to teda jako... Nemyslím tu masku, myslím tu mýlu.
to jsem tu miju, jako jo. Jako nebyla špatná, ale trošku, trošku nám zombovatila. Tak jsme ji museli dát sežaru do hlavy. Ne, to není vtipný, já vím, že ne, přítelky, že nemáme dávat sežaru do hlavy. Ale mezi náma občas zase to někteří zasloužili. Jo, já potřebuju main room semka. Ne, main room semka. Kecá main room. Jo, jako musím do main roomu. Tady byla brkna, takže ho půjdu asi vám. Vážně, bábí? Ty na to nevypadáš, že by si moc zbývala. Rád. Takže tohle si vrátíme, já to nevyužil. Tohle nepotřebuji, tady musím steroidy, no ne. Strange Muscles and Increase in Max Health Effects Last Event. Vysková psychonautika. Ale tohle si vezmu. Steroidy. Mám nějak divně zase. A nemám do píči tu motorovku. Fak, kokot, vole, musí všechno skurvit, to mě tak nechávám. Taková by to byla prdel tady běhat, tak bum, s motorovkou, wow. Ty vole, hned bych ho... A dobrý, pohodně, jen se tady zběhím. Aha, nějaká menší nesynchronicita ve smíru. Kámo, ale už se tím na kilometry daleko. Já vím, že ti ta motorovka moc nesprala, ale... Go, ten bot. Ty F-ka se mi fakt vůbec nelíbí. Red. Vyhyté blue red. Kámo, máme tu takový RGB. A to je jako všechno. Aha, jasně, to jsou dveře. Pohodě. Jo, lockpick. Teď budu tak blbej, že poběžím zpátky a něco otevřím. Jako říkám, hele, sorry, ale tohle je můžete čtvrtý lockpick za hru. Pak není normální. Tak to je moc pěkná kytka už je. Co to je za druh? Modrunu nebo... What the heck is that? Jako model tu asi nepěstujete, co nějaký, nebo asi mi řekněte, co to je za model už je. Kanpáda. To si uděláme hodně, že? Ale jelikož je mi tohle úplně hovnů, já to použiju. A teď bych měl asi vidět všechno, co můžu zebrat. Teoreticky. Jo, tak na té zahradě to je hodně. Trženku. Cool.
what the heck? To je celkem nadívaně, jo, že to můžu. Sorry už je, ale tohle zase není Metal Gear Solid, jo, abych si tady dělal zbraně. Ah, get down. Není na pořádný kolení. Tak je, no to ví, jo, to může se hodit do mě. Dot a nuk a své. Pirating agent, what the heck? Jo, to mi asi bude léčit zase. Ale hoši, nevím. Ale prostě ty moderní rýpaky prostě moc překombinováváte. Tyhle stačilo by normálně zelená kytka, žlutá kytka, červená kytka, nazdar. Čo ne, ale tady nějaký zlatý vody, vole. To svátou vody na sebe, lejko, nebo to mi naroste ruka. Dobře, v reálu by to mělo i jiný nejvící, to já to si neříkám, je to. Tady FPS to mě docela trochu kytí. Ten pádá. Ten pádá. Jak se jmenoval ten čudák z Tomb Raideru, když ho v tom voze. Ten ajťák. To jde zbudit. Že se s ním můžeme pokecat, hele. Jeva, nemůžu udělat něco s tím, ne. Jo, dobrý, pohodě. Takže jedna, dva. Sedám. Haló? Je někdo doma? To je exekutor. Přišel jsem se jenom tak podívat. Dobře. Don't know, broken. Zas půjde někam napasovat. Teda jako nevím, ale ta potvrda by mohla být taky hezčí. To je akorát, kdo by si tohle vzal na sebe. Ale to bude radši zatím. Celikán i tento usa. Jo, on je to zamčený, jo, nebo... Steroid, inkrace, hyot, to mi jasný. No, steroidy jsme vyřadili, takže to bylo máme. Stabilize, reading speed, inkrace, identity. Nabíjení, rychlost nabíjení a zvýšená identita. Počkej, tak jako budu mít rychlejší nabíjení a rychlejší mě odhalí, to teda není moc dobrá kombinace. Už radši budu hrát normál, ty vole. Dobrýho. Vidíte, takhle by mohla vypadat lednička, ne? To si máme jenom. Křivko tu mám. My body feeling wider and weather. Divně je to stále. Moon will become like moon and dark. Kdo se z něj bude točit mamky a asce. It's all her, je to celé její vina. Mohu utíct? Nemohu. I'm dead. She's found out. Našla mě. Víš, když hrajete Monopoly, tak ono to blbě končí. Ta ženská měla dar. Ne. The woman she was with Mia. Byla s Miou. Ona věděla, něco věděla. Měl jsem sérum. Mohl jsem se vyléčit sám. Have to find, ale musím něco zjistit. Kámo, vem si to sérum, abyš do prdele. Něco nezjišťuju, ale víš, jak to končí. Ne? Too late for the... Je pozdě. It's gone, ko. It's gone. Čo to tady s tím? Back shopping power? 44. Oh, 44. Já nevím.
Já myslím, co video. Video nemáme kazetu. Kde je Bernám? To trošku proraguje. A zkubáme si ty gunpáry. Máme si tohle. No, hlavně bych se nechal. 7 koč. Na to ještě ty prachy, do prdele. Musíme to nějak taky. Hle, než vylezu ven. To mrdá. No to víš, že od něj to víš, že jo, to je úplně jasný. To si vezmu. Já si dáši. Já jsem to vytrhal. Nějaký ten agentský sérum. Jo, tak já, jasně, jako by mi řekne, že mě prostě nějakou brandu nepustí. To je moc cool. Vlastně, to je moc cool. Není na to mít zavřenej barák. To vypadá ne, moc pěkně, tam nejdí. First I've ever seen make it this far. So what does it mean to you? Is help to... Yes. Chceš pomoct? Well, listen carefully, Ethan. Tak dávaj bacha. My family and I. Má rodina a já. Our bodies are contaminated. Můžeme odejít, profety, unless I get out. And the same goes for me. Is there a way to get out? It should clear whatever this stuff is out of the body. Cokoliv, as long as you're not too far gone. Nikdo nemůže dovnitř anywhere. So where is it? If I knew where one was, I'd already be long gone. But I have a feeling my mother has hidden some inside the old house somewhere. So if we get this thing, I can help Mia and we can get out of here? Right. And so can I. The old house is near the water. You can't miss it. Je blízko vody. Right. Starý dům je blízko vody. I just hope you can handle my mother. Your mother? Be careful. They'll be looking for you. Bude tě hledat. Dobrý, neboj se, o matku se postaráme, je to cajk. Dosledovávat teda víš, že matka je cajk. Počkej, tady já stejně to udělám. Tak tam, vem si boukačku. Vem si boukačku, nech přijde se jedin. Supporting gunning. Tenhle kontinuál to by co nejde, musím se pár flame fluid from interdeutal. I ten. To je jako, že by mi nakazil bouchačku, jo. Kombinat. Tohle. Kombinat. Takže já nepotřebuju. Repair kit. Tohle vyhodíme. Když nevím, na co mám ještě, jako ten si zatím snadu, je náhodou se našel, takže se skorpionem vidíš, že mu fakt nevěřím. Tak, počkej, tak. Lockpick. Klíč. A tady si dáme bloknu. Může být. Semka to dávat nemusím, jakoby ten medic, on instantně ho mám na R-ku, takže já prostě máš jenom R-ku a on se bude. Ten saving. No už to jedem 4 hodinky, jo. Aha, tak ono, první hodinka je, nebo první jsem měl na hodinku, druhý byl 2 a něco. Tam si měl, to se mě s tím kriplem tam ve mně, to taky jedu, tak normálně hodinu a něco. Sorry, ale takovýhle fightboxy mě prostě neberou, jo. Jako nápad dobrý, ale prostě ten čurák, jako já ho tam složím 6x. No, on stane a vsadím boty, že bude zase tady ve mně. Nechci být psycho, ale tady půjdu určitě ale tam je. Pam, are you home? I'm good. Červí! Jdám. Okay.
Ne, ne. Ale je to jedna kulka a budeme je radši jebat instantně, jo? Ne, dobrý, tak to nejde. Tak je tohle bylo zamčí. Už tam je celý hnízdu. Spoiler, Resident Evil 4. Ne, dobrý, já bych spoiler, dobrý, spoiler. Je to spoilerovat nejde. Klik je fajn, spom, jsme sort of slump. Jo, já vím kde. Nebo teda respektive moje kunda ho našla. Moje mladá ho našla. Moje mladá ho našla. February 8. Není tam February. Březen? April, máč, april, juni, juli, august, september, oktober, november, december. Něco z toho to bude. Jestli dál nedá. To ani nepustí. She's upstart, don't go up. Je upstart, je po schodech nahoru, nechoď tam. Nebojím ho. Můžu mít plamenové roky tam a bude vůbec bavit. A tady byla matka. Není ta klasenka. Já se sem nedostal. Sorry. Solid fuel. Je zrovna, to jsou asi munice do plamenu. Solid fuel, to mám jako pevnej, to je něco jako mat nebo něco takového. Že mám prostě jenom moje zlipáčka, víc to. Já myslím zapalovat, myslím normálně jako bez. Ale nebudu již pavdý dveře, kámo, sorry. Ej, pavu. Aha, to je zemčený, tak potřebuji lockpick. Ano, lockpick mám. Otázka je, jestli jsem tak blbej, ten jeden lockpick použiju. No, kámo, ne, že budeš prudit, jo? To máme hodně. Ano, hrajeme, dámy a pánové, právě hrajeme Fallouta. Zrovna si tady hrajeme s zmutovanýma makobárama. Burne. Chtěl to zapalovat, to nebo? Třeba tohle bych si vzal, možná ta bowlingová kaule by mu taky rozbila hlavu. No dobrý, tady jsme našli plamenomé. Máru hajzu bej. It looks like a cannibal combinate with something else. Tak nám právě řekli, že to můžeme strčit do prdele. Jú, krabička! Psychonautika, aha. Já bych zase mohl něco vyřadit, ale to... Dobrý, já tam nejdu v pohodě, budu to slovit. Já jdu pro plamen. Není vtipný, hoši. To moc rychle. To je mě vyřadit. A je to přesně, to je jak Resident Evil 2, jak je prostě jdete nudnou chodbou. Ha, mapa. Jdete nudnou chodbou a prostě jenom se rozbije okno a nikdo vás. Tak můžete zahrát ve střelce, vole. Mně fakt normálně přijde, že hrajou ve střelce, vole. Tohle není Resident, vole, aby tady střílel, vole. Já čekám, kdy ten Parkham prostě na mě vyskočí, to je všechno. Jinak se tady hrajou srébu, tak.
No, já si to boukám. Jo, Matýho se. Bundership. Ale já si to tady jenom tak jako odstřepujím, než tam přičám. Hele, ono je tady do prdele brdne. Karimori, jsem. No bezva, to jsem potřeboval. Už tak nejmi před dvěma hodinama. Počkej. Takže co mi mám? Gunpowder. Gunpowder. Food. Solid fuel. Solid fuel tam můžu nechat zatím. Klíč, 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 klíč. Sepa, repa, to není lékárna. Broken firearm. Broken firearm. To znamená, já si možná asi teoreticky vezmu tu 43. 45 si vezmu. A ona je asi rozbitá, takže já ji budu muset opravit. Nebo... Já už jsem našel jakoby broken, kterou se neměl za klasickou broknu v minulým díle. Tak jestli by se dala vzít tam ta broken na jako tímhle tím opravit. I don't know, hey, I don't know. Mám tady řidičák. Close, close. E-mail od mě, steroidy jo, jsem steroid blister. Mia. Určitě hrál taky Need for Speed, jo? Nebo? Ne, Underground 2. Čo tam prostě mě nejlepší. Už je sorry, ale ty jako, taky prostě ty moderní už prostě nejsou dobrý. Ne, já jsem osobní poznámka, dobrý, jdeme hrát moderní hry. To můžeme až strčat. Počkej, takže já mám vždy bádě, učitře. Vlastně jsem našel bádě. Jsem tam všechny učebnice, učitelky. Fakt mi nebudou chybět, hele. Oh, bumper, stamper. Ale on byl původně tady. Jsem dal teda za Miu, tak ležel tady. A jdeme, to se bere. To bere a... Jo, já jsem všechny gunpowdery vyhodil. Ale to tady to kombinavity ten. Co to udělalo? Flared boomer. Chemická sloučenina. Ale jako já mám lékárny momentálně dost, ale... A tak to mrdne, no má to zkusíme, co to udělá. Boomer, no mám dost. Mám baterky. Tak je to. Počkej, co to dám. Léčiv asi dám do. Tak. Vlastně můžu jsem. Tohle nevím teda, k čemu je kombina. Já chápu! My sice máme nastavit a my máme plamenomet. Teď už máme plamenomet. Je na 400, 200, dobrý, 150 a 100 jsme si udělali, takže to vyplatilo. Už ještě něco? Ne! Já jsem kokos. Dobrý, nic se nestalo. Teď se právě vylečil. Možná jsem jednutý byl, ale to už je úplně jedno. Já tam teda půjdu, já to všechno líbnu. Jenom tak jako kvůli Residentovi, že je to fakt Resident, že je to fakt sviňárna. Tak jsme třeba dostali si na prdelu toho negra. Gunpowder, všechno sem. Ale vyzkoušíme. Tak, Gunpowder, neuděláme si vůbec nic. Tímhle, uděláme vůbec nic. Tímhle. Něco uděláme. Kombinovit item. Brunner Fuhr 100. Liquid Canvas kombinace Tomak je item standby uset asset. Jo, tohle mi z toho vyjde. Je to nějaká blbost, ne?
Tak sorry, ale teď jsem prostě nepobral jako co jsem si z toho udělal jako. Ken Lewis. Sorry, ale tak nějak jsem se prostě připravil, jenom tak zbytečně jsem se připravil o náboje do plamenometu. Dobrý, já to mám tady sejvný. Doufám. No, dobrý, já to mám. No, já jsem bych to měl být. Nezaleně to dělá. Já myslím, že jsem to sejmý. Než jsem to začal hackovat, tak jsem... Bum. Tohle nepotřebuji, tohle nepotřebuji. Ještě si to hajdlu. Prsky. Máme lékárnu třikrát, no, tak to je dobrý. Jednu mám instantně u sebe, kdyby bylo nebo. Kombine. Nebo pak kombine. Takhle. Teď mi z toho vyjde fuel. Teď mi z toho vyjdou náboje. Udělám ten fuel. Udělám si fuel. Teď mi z toho minus tím udělám si plamenomet. Tak. Tohle dáme dolů. To přibudeme. Tohle dáme dolů. Munice tím necháme tady. Letáhne sem. A nemám munici do pistole. Dobrý, to nevadí. Já jsem si udělal 100 z tohohle, to je lepší. Gunpowder. Máme 20, to si tam nechám. Takže já to lívnu. Jo, to jsem si spokojený. Nemáme totiž náboje do... No, my nemáme... On má jakoby 4 použitý v pistoli, ale... Nemá je v bagu. Kdybych je měl v bagu, tak je tady tím gunpowderem lepší. Ale teď mi tak jako trošku není úplně jasný, co po mně chcou. Vy tady jdu sondrovat mladou. Jo, hned se zpátky. Tak je to v pohodě. Ale všechno v pohodě. Vláda zatím nezombuje. Teda moc se tu líp psovi, ale tak to snad dobrý. A ty víš, ten čupu zežere jízí. No. Takže počkej, my vlastně máme planet over. We have a planet over. We have a planet over. Ale kámo, neplejtvej s tím, jo? Kámo, neplejtvej s tím. Tady byl ten tam. Ale to tu dá chodit. Blik. Ale je to vyřešené. Hehe. Za mě je to prdele.
Strong hand food. No. Takže tohle jsme potřebovali. Stejně nemám nic, to nemám. Ono nám to dovolí udělat tohle, nebo muniční. To je kurva jasný, ne? Že si uděláme muniční. No a když už jsme v tom. Ammo pak with extra gunpowder making it powerful. Smart. Boom, 15. Nemůžu. To nevadí. My jsme spokojený, my máme hosti. Kámo, já mám dva lockpicky, chápeš to? Mám dva lockpicky. Tohle by se pak jeden poslal. Zlatý velice. Tak nulu, uložím si to mám jedničku, nahraju si to. Ne, píšu, ale tady, vole. Sorry, trošku si tam nejde ty hry, ale tak to nepovdám. Nic jako to mě sere, protože mám fakt sopade a teď jsem tady jako prostě vypatal. Uchvíli, co jsem na ně vypatal. A doufám, že mi vrátí aspoň tu munici. Aspoň, že mi do prdele vrátí tu munici. A dělej. A dělej. Dobře, sorry, byla to moje chyba. Jsem nepochopil to, že tam nemám líst a že s tím se nic neudělám. Takže máme 150. Máme 200. Jo, já jsem tak dobrý. Takže musím říct tohle. Nefajdu s tím, kámo, nefajdu s tím. Ještě mi poděkuješ. Počká, tady ještě něco. Já se postaru, se normálně vytvořím super munici. A mě to nepustí, no nevadí. Uděláme si ten munišu. Máme 15, dobrý, há, ten kůň. No chápu, on je ten jen tak na projítí. On prostě nepůjde. Jakoby to hnízdo prostě nezničím, nebo jako, to si to nepobírám, ale... Hehehe. Hehehe. To nevadí. Já vím, to červený. Počkej, já jsem to vůbec dokola, já jsem se toho nechrál kola, nebo. Mě vlastně nepomůže. Tak
teoreticky mohl nějak dostat na to, kdo tam musí tam dát. Toto jste, ne? Kámo, ukaž mi hodinky, ne? Sorry, teď mi začal zase hořet barák. A to je pohodě. Hele, hele, hele. Přesně, ne? Leď si, tuško, leď! Je to včela, vole, instantně umřem. Tady do prvná chybí vrstu. Jedna rana, komu? Jen jedna rana. Nemůžu si dovolit jít. Tak tak. Zanžu barem takhle. Tak, oni mi řekli, že maminka je nahoře. Jenomže neřekli, kde jsou ty schody. Tady je moc jasný, tady je mi úplně totálně jasný, že semka přijde pavou. Ani teď namet Venomus. Epice Buffertic Out on Weapon. Co to Google, ale už. Dobře, ale oni mi fakt neřekli, kde bych měl zbrat toho panu. Takže kolečky podívám, co tam něco nezebral. Repair kit to potřebuji na tu pistol. Repair segment, to je moc pěkný. Ale gunpowder si... Tak jo, no, jsem prostě demen. Můžete hlasovat, vyplatilo se to, nevyplatilo se to. Jenom fakt tak pro jistotu vezmu se to. Letí za mnou. Tady je taky velký... Tady je taky velká nuda. Ani panenka tady není na to. A je hrozně zajímavý, že většinou stojí tady někde na regálu, že není třeba schovaná takhle, třeba na poli, nebo... Tím líp. A ono třeba v té šestce, jako v Residentu na Adventu. To jako, to chtělo teda jako v šestý šestce. Tak jako třeba tady možná někde. Ale mezi židlama a podobně, tak jako pak jako nekoukáte, nedostanete. Oprde. Já se hladím,
Tyma, tady mi to FPSka prostě padá, já nevím, no zase. Tady je tady ještě nějakej tajný vchod někam. Ne, to není, že ne? Není tahle brána, o kterých jsme začít. Absolutně nedoporučuji hrát tuhle hru někomu, kdo má sklerózu nebo něco podobného. Protože to pak jako daleko moc nedojde. Juuu, dvě tlačítka. Tak červenou nebo modrou? Nio, volej rychle. Ale bude to úplně jedno. Lot. Tak pěkně nemocný, ale... Ale kámo, je tam to úsa. To vypadá jak nějakou kartu, nebo kdybych... To já doprdele tohle. Tales of effect, the nervous system can be used in a matter into the medicine for... A nějaký léčiva taky. Mě zajímavý kombinovat to nemůžu. Tady podle mě bude asi jenom bonus. Když se tam postaral, to nevím, ale... Jo, tam bude jako cesta. Já mám, když to nemám. Tyva, jak je ten rezident tak krásně jako zamaskovaný, že tam nemůžete chodit, ale je prostě křový, vole, a tam je zeď. A nejlepší, že ta zeď je ještě kilometr před tam. Dobrý, pohodě, jo, dobrý. A já jsem myslím, kapko mi měl rád, ale vždycky měli své mouchy prostě. Jo, tak aby bylo jenom to, co se tě zajímá tady to. Co bych tam dal, vole, co tam můžu dát, vole? Tři, pět, devět. Vidíte, tady víc, jak to není. Tohle je prostě skurvaný rezident, když prostě hodí do prdele světa a řekne, vole, broken. Broken Hangun, dobrý, vzali jsme si Broken Hanguna. A tady udělám trošku pořádně. Nevím, k čemu to je. Co je tvoje, no. Ale než ho vyrobíme, tak to zatím schovám. Salkany tam to put in. Fucky. Máme tady ty pisto. Broken Hangun. It's broken but called by repair with a repair kit. Aha. Aha. Tak jo, ale moment. Tak to teda moment. Já bych nerad zase něco pomrdal. Aha. Takže já si vezmu report. Repair kit. Ale je tam, koupí. Tak. Kombin. M19 Hangun. Rád je opravdovat, mě to jedno. Tak. Taky info, jako... G17. G17 používá BSAA. Ještě by tady mohlo být vytetovaný Jill Valentine, ale je to úplně jasný. To vypadá jak... No je to G17. No, tady máme klasickou devítku. Měl bych, no, to je klasická devítka. To je 911. Jo. A dobrý, ale zase nechápu rezidenta, vole, mám tady 4 zbraně a jsou dvě pistole, jako jo, tak... Jako, na co je mi to dobrý? Na co je mi dopadá dobrý dvě pistole mít? Thank you.
třeba i nevyměním, ale jak to by. To je ta úplná rodinka. It's too late for them, to je jako kouzelný, ale... Já nemůžu říct, ale to je chtěl bych. Vypadá hodně divně. Počkej, my máme kožičku. Ale dobře, jsme si udělali pistol, nevím k čemu to je dobrý, uvidíme. Já si vezmu... Výuka začnu. Musím jim brnout semka, ale jestli tam... Já tam nejaký taky. Jestli tam zase do prdele bude znovu tamto spození tady, to vypnu. Nebo to bude něco novýho? Ale hoši, mám jednu kazetu, jako... Jestli ji nikdo nepřehrál, tak tam asi nic jiného být nemůže, že jo? No... Je to jedu, takže... Já vám to můžu nechat, jako jestli jste to neviděli, ale... Je to naprosto do prdele jasný. Ona běhá tady v té části, to jsem já, jenom schovává před bábou. No, bába ji zažene tam do těch močálů. Babča ne zažene do močálů a řekne, ať jdeme zpátky do pokojíku. Že máme být slušný, hodný děti a máme jít do pokojíku. Jenomže Mia nepatří do rodiny. Zapomněli, že já jsem tady pro ně. Skorpion. Tak jinak. Je tady někde škorpion, kej? Ten barák. Jo, tady to vedeme tam do prdele. Greenhouse. Ano, písmenka. To tady je všechno otevřený, jako tady zase není dvakrát kam. No, my semka přijdeme, máme tady entrance, tam se nesmělo, tam přejdeme tudy. Projdeme tudy. Tady chodila bába. Tady byl plamenomet. Byl tady, to už je. No. Tady byl plamenomet. Galerie. Galerie je pavouk. A ten pavouk by se měl nasvítit a ona tudy utekla. A ona tím utekla do prdele. Takže všem je jasný, co máme dělat, jo? Ne? Ne? Tak ne, no. Dobrý, tak nám to jasný je. Ta výzdoba je fakt jako kůl. Mu na broučky tohle. No a ona vlastně jakoby tím pavoukem, tady s tím prostě galerie se nějak dostala semka. Já se stavím semka, tak tady je ta díra. Ona to tady někde přišla. Kámo. Z díru vylezla a dostala se tam do prdela. Jo, baba je na schodech, chápu. Už víme, kde jsou schody, no. To je moc kouzelný, to je opravdu moc kouzelný, že víme, kde jsou schody. Jenomže, jak si... není co stát. Dveře by se taky mohl zavřít. Welcome to Alone in the Dark. Ale jo, já mám pochopáně pocit, kdyby v první osobě hrál Aloneho čtyřku, no má na tvrdo. Lost in a Nightmare. Co to znamená? Pojde. Jo, tady je. To je nějaký brabčáček. Jak se jmenoval? Jo, dobro. Zase.
jasný, jsem jinde v jiný. Jsem musel se sekvat někde jinde, to nevadí. Ethan, stone status, jo, to je ono, máme pehout. Mám psycho, nebo se štupat? No more bullshit, Mia. Už žádný kempin, jo. Jsi pryč. I know, you're right, and I always wanted to tell you, but I can only remember a little, and the rest is just gone. Right? You mind if I borrow Bobby for a little bit? Don't just stand there. Do something! Ethan, help! Neboj, kámo, budu se snažit. A to by se to nebude líbit. Takže je to jasný, celkem, takže my jsme si tady v solidarii. My jsme si museli udělat cestu jinou. Pohoda. Takže postava, to je pohoda. Vidím BMB, to je pohoda. Takže jsem měl svůj starou, to je pohoda. Temná magie, uj. Po prdeli. Já se tam jmenuji ten taky.
To je pitký veselec, vole. Prostě máš jít jedinou chodbou a ten čurák chce jít jediný chodbě. A pardon, to není čurák, ono je to číčka. Je, promiň, maminko. Zapomněl. No teoreticky by měl pendlovat těma sám, no. Když ho uvidí, tak by možná mohla jít do hajzlu. No. Trať se, vole, jež do prd. Tohle je největší peklo. Nebo jako ne, je to peklo, ale... Takovou dobu jsem se s tím sral, až mi pak došlo, že je to úplně jednoduché. Jo? Máme pavouka. Teď sledujte. Já jsem se tě brrrdal, každý centimetr křiček. To se nebralo. Protože občas se stačí dívat a zmáčknout se střepku po tobě sem. Bezva, takže tady tudy utíkala Mia. Jsme se pohnuli, to je prvě, to je za to jdu povít 250 litrů. Benzínu. Jesus, fuck. Počkej, co se to... Hele, ne, dobrý, to překládat prostě nebudu. Budu si, že se padají auta. A no, mám tady na monitoru prostě autíčka. Nesuďte mě. Kytka. Teď už byste se udělili, co? Když si chci dát kytku. Nedám. A nedám ani vám. Nedám. She's upstairs. Don't go it. Sorry bro, I don't know it. Jako na jediný použití. Radši je tam brotů než si přesunout. To jsme potřebovali. Je to tam tu. Jestli máme tohle, tak můžeme vyrobit muniš. A teď je otázka, jestli potřebuju lékárnu, anebo plamenomet. Na sobě máme další tři. Tak, ale furt tam mám tu druhou pistolu, vůbec nevím, k čemu je mi dobrá. Taky mám prvý náboj, sorry. A já už to moc nevlezu. Co tej peke, jak... Ježišmarja, to mi zase ten tak. Neotevřu, já nemám klíče na to. Tak si přečteme. You try to sneak up the second floor again. Did you think I wouldn't notice even after what happened to Evelyn? Just keep talking about something strange medicine. What are you planning to do with Altar? What the fuck? Jako fakt jo, přišel Altar. Jen tak, jako jo. Teda kámo, musím si být taky nesmrtelný. Ale bacha uši, zmutovaný Altair. Do you think after... Jo, počkej, tak jsme to poprali. Zoe, Jutri snaží se proniknout do druhého patra. Že ano. Myslíš, že bys to mohl zhodnotit? Ještě bys to mohl promyslet. Even after what happened to Evelyn. Potom, co se stalo Eveline. Bys měl mluvit about strange medicine. Měl bys si popovídat o divné medicíně. A plánuješ, co plánuješ udělat s Altairem? Bylo by lepší držet spoušť office. Nestřílet na Altaira. No,
On možná bude rychlej jak ninja. Duke, Dodge, Scarlet, Sacred Alta. Nikdo se nedotknul posvátné sakret. Posvátný, zatracený, ne, něco toho, něco mezi tím. Myslíš, že tvůj otec je idiot? Už půl let patetej, děcko. You never been born. I wish, přál bych si, aby ses nikdy nenarodil. Hnusnej, gují babli. Patetik, jo? Vždycky díval z dolů. Ne na nás, I'm trying to leave. Snažil ses odejít z domu. Takže každý děcku utíká z domu. After every time we done it for you. Po tom všem, co jsme pro tebe udělali. Patetické, patetické, blá, blá, blá. You ever been touched in all sides, you chest and summer hip hop. Pod trous. Jestli se někdy dotkneš Altaira, I will slice. Slice. Stáhnu tě z kůže. Slice off your chest. Zavřu tě do bedny. Bezvadný. Medicínka. To beru. Medicínku beru. Mami, tati. Furt jsme nevyřešili to zásadě. Jako. Bába je v druhém patře, jenže my nemáme klíč na havrané. Když jsem dal lepšit. Ani náhodou, vole. Ani náhodou. Jde tady? Ne. No dobře, ale já jsem s pádem vlastně nic nevyřešil. Protože já jsem se sice dostal na místo, kde skončila Evelyn. A to je moc kouzelný a je to moc, moc sexy, ale mě to jak se nějak moc dvakrát netíchne. To znamená, že prostě stejně musíme hrát. Podle mě musím, jenom hádám. Teď jenom hádám. Já sundám tu bábu a ta bude mít u sebe tačí klíč. To je to pravda. Tady je teda ten pavouček, ten jsme vyřešili. Teda vlastně pavouka jsme nevyřešili, ale pavouky nám úplně někde jde. Takže to dojdu pro amou. Jiné amou tady dostanu. Takže hele, vrátíme penízky, vůbec nechápu, k čemu jsou mi penízky. Prostě, hej, máme třikrát, nebo to tam zatím nechal. Fluid from into unstable system. Kytka. Myslím, že se udělám, že ne. Ha! Tam víš, že já buzna. Můžu se tam vrátit na... Třeba bych to prdá. Na to nafouknu semka. Vybavíme políčka. Tak, tohle teda nepotřebujeme. Tohle vůbec ne. Tohle taky ne. Teď to nechápu, k čemu mám. Máme tady tohle. Tak si píchnem steroidy a já si měla bábu, ne? Ty, já mám jednu. Jednu. Už pak mu nedá. Sorry, ale musím.
Já to mám i nabočit, aha, tak už je mi jasný, proč to nabíjí, to nevadí. Já potřebuji přehodit jenom... To je klasický, ale... Vždycky pojá pěču, já bych třeba naopak, aby se ten kruh točil naopak, na druhou stranu, takhle. Takhle, aby se točil, aby... Aby! Vím, že máš klíček. Teda, doufám, že máš klíček. Vím, že musí vědět, co vy, ale na to asi nebude zábava na jednu stranu. Tak já myslím, že jsem to vypadl. Hodně. To nabíjí bočky. Tady máme super munici, to se nechám. A nebo je tam super munice, je tam zaměřovat. Nějaká vylepšená munice. To taky v minulém díle slušně. Není to špatný na ty tekutý. Ty tekutý jdou instantně, když se trefím do hady, tak jsou instantně dolů. Lagy. Dobře, takhle. Examine altar on 2 second floor. Dětský pokoj, detention room, dominant room. Altar. To je pěkný, jenomže hele. Já tady tudy se proplížím galerii, vejdu tady a tam je to zamčený. No a druhý vstup do toho nevidím. Jo, tady jsou ty schody, tady je ta díra, kudy ona utekla. My se potřebujeme dostat Gravenhover. To ještě nic. Search old house for the serum. Takže, tak to je jednoduchý. To já můžu vyřešit takhle. Jestli je to to, tak já to sérum mám asi uložený v bedně. Ale nevím, proč bych se měl brát jako sérum. Špatný dva, to je. Ale fajn, že už tady nejsou ty zmrdi. To jsme trošku vypálili. Pardon. Mám brokovně toho, kámo, je star na to. No, já vím, že máš to. Čekajte, kam jsem zase vlás, to do prdele. Tudy. Tak jo, to jsou ty horory, do prdele. Tady se tak člověk moc bojí těch bruků. Dobrý, takže tady byl pavouk. Vyjebali jsme pavouka. Já si vezmu modrý sérium, myslím, že to teda něco bude. Ne, to by mělo být asi teda teoreticky... Niad River, steroidy, lékárna, gunpowder, herb, kytka, suplement, to jsou nějaký. Psychonauty, panexy, solidku a benzín. No. Máme nějaký zásoby, ale nevím k čemu. Pills, pilulky, efekt, nervový systém, kanbe už se tam medicíny into medicine refer.
baráku, jak to je směje celou dobu. Bar time, fotojurnalism. Já pak jdu mám jednou. Co mám s tím? Lidi, fakt mě to mrzí, ale já si to tady utnám. Protože já tady budu další 2 hodiny jak kokot lítat dokola a sbírat si, kde jsem to zase vynechal. Takže jo, já si prostě zjistím, já si prostě natvrdo zjistím, co mám udělat. Protože to už tak není možný. Jako hele, nemám problém, je jako na prstí, tu hru jsem v životě nehrál. Prakticky to, co vidíte, já nemám představu, co jsem měl udělat. Na začátku jsem si pak zjistil jenom tu kombinaci prostě od těch sporáků tam ve spalovně. Jo, nebudu to spojovat, můžete si to vyhledat na začátku. Že to si vyhledat, že jsem fakt jako jel na tvrdé, že jsem prostě věděl, který ty čísla tam mám na háze. Ale jinak jdu fakt na prství, nevím vůbec, co od té hry čekat, nevím, co bude. Ale jak je prostě známo, u některých her se prostě zaseknete. Podle mě teoreticky, já nevím, už jako v tom baráku byl tyhle ty. Ty ptačí klíče. Jo, už tady je, tady je had. Tady je pták. Tady je had. Já mám trošku jinou mapu teď. Ne, to jsem asi nechávali. Jo, už jako to. Tak nám to vydrželo. No, to je moc pěkný, ale co s tím? Tak to se tady nějaká součást, kdybych to rozebral. To patří. To bude podle mě fina. A nebo je to zase bonus, že tam je třeba nějaký krát. Jako no. Když všechno dopadne dobře, se během chvilky možná ještě uvidíme, ještě si možná nějakou hodinku zahrajeme. A hlavně se podívám, jestli hlavně funguje ten ten. Jestli mi funguje mikráč. Haló? Na mě nikdo nemluví, víte co? Tak se to připadám trošku jako frustrovaný. Tohle by si mohl chytit, opravdu vejde. Ne, z tohohle. No, abych se... Jo, moc pěkný, moc pěkný. A to je píči. Další kravina, co? Že bych se teď vrátil do baráku a něco... Něco, někde něco, někde něco, něco. Ty čo? A to taky nic nebo těší. Já mám loky, ale to mi nepomůže, že ne, na tu bránu, to zemčiná jako instantně. No teoreticky možná by se tam dalo dostat. Jo, protože tohle je druhý patro. Jo, že možná by se tam dalo nějak... Nevím, hádám. Proč jsem jako nepobral tady ty tři klece? Že bych to měl vyměnit, hele, tady je stále. Steroidy. Hele, dobrý, děkuji. Děkuji, mám taky steroidy.
Nikde. Čo, já ti to zkusím na tvrdo vyměnit, ty mi na to řekneš. Už jsi mě do prdele, že? Tak to není. Tady ta bouchač, jo, tady ta bouchač, to jsme jako nevyřešili. On plot for dropping power. Tak já to tady vypnu. Tady budeme začínat tam v té chatě vevnitř. Jsme se běhali docela. To vykládat nebudu, protože mě jsem na sračku, nemám plamenomet. Budu mít, hele, když budu začínat, tak budu mít 150 stovků asi ne plamenometů. Jinak mu nechci bez asi změnit, nevím, já to musím se. Dobrý, tak žijte dlouho a blaze už.